Reportér. Spousta lidí hovoří o existenci džinů. Je džin pouze jiné označení pro reptiliána? Jsou to ty samé entity? Můžete nám povědět něco o tom, pod jakými jmény se v různých kulturách napříč historií reptiliáni objevovali? Simon. Existují výzkumníci, kteří věří, že vše řídí skupina zvaná archonti, nebo za vše jsou zodpovědní džinové. Smutné je, že mnozí z nich vůbec nevychází ze svých zkušeností. Jsou to badatelé, avšak zcela bez vlastních zkušeností. A ano, vím, že někteří aktivně vyhledávají lidi, kteří takové zkušenosti mají a kteří jim vyprávějí o svých zážitcích. Nicméně, dokud neprožijete svoji vlastní zkušenost, pouze si formujete názor na zkušenosti a vnímání jiných. Džin dokáže přijmout téměř jakoukoliv podobu, jakýkoliv tvar. Mluvil jsem s mnoha lidmi, kteří s džiny mají zkušenost a kteří mi třeba řekli, že se v místnosti náhle zjevil tygr nebo cokoliv jiného. A já věděl, že to byl džin. Když přijde mimozemské stvoření jakéhokoliv druhu do interakce s člověkem, v 9 případech z 10 takové setkání člověku způsobí šok. Nemohou se lidem zjevovat tak, jak ve skutečnosti vypadají, protože by jednoduše začali vyšilovat. A ať už byl záměr jejich návštěv jakýkoliv, člověk nebude schopen si vyslechnout, co mu chtějí. Tedy zjevují se v přestrojení. Abyste tomu rozuměli, nemění svá fyzická těla, pouze proniknou do mysli člověka a přinutí jej vidět něco jiného, změní svoji podobu přímo v jeho hlavě. Díky tomu, že jsem s těmito bytostmi v kontaktu velice dlouho, při komunikaci se mnou to dělat nemusí. Zpočátku to dělali, když jsem byl ještě hodně malý. Naučil jsem se je přijímat v jejich pravé podobě. Když mi bylo 5 nebo dokonce méně, roku 1963, to mi bylo asi 3,5 roku, byla mi ukázána jejich pravá podoba. Samozřejmě, že mě to vyděsilo. Ale víte, když vezmete 3leté dítě, posadíte ho na letadlo a pošlete z Birminghamu do Londýna, tak až oslaví 10. narozeniny, bude schopno bez obav letět z New Yorku do Moskvy, protože zkrátka nepozná rozdíl. Pokud vám tato stvoření neubližují, nemáte žádný důvod se jich bát. To znamená, že mé vnímání jejich sdělení bude pravděpodobně přesnější než u lidí, kteří při setkání s nimi právě málem vypustili duši. Takže odpověď na vaši otázku zní ne. Existují stínová stvoření, která jsou skutečně pravými stínovými bytostmi. Pak tu máme džiny, které se mohou pouze jevit jako stínové bytosti. A všechny tyto entity, o kterých hovoříme, mají schopnost proniknout do lidské mysli a přinutit je vidět cokoliv, co chtějí. A to je důvod, proč v pozdních 30. letech zaúkoloval Adolf Hitler doktora Mengele, aby prostřednictvím pokusů na lidech přišel na to, jak zabránit mimozemšťanům ovládat naší mysl. A to je bod, kdy Mengele překročil svoji vlastní hranici a skončil v Americe, kde pracoval pro ilumináty. Nicméně kořeny této práce skutečně začínají u Hitlera, který byl sám v kontaktu s mimozemskou skupinou. Hitler si kladl prostou otázku. Jak získat vojáky, kterým by tito mimozemšťané veškeré strategické informace neukradli přímo z jejich mysli? Zde má tento výzkum počátek. Většina lidí, která má zkušenost s mimozemskou entitou, tedy vlastně neví, co ve skutečnosti vidí, protože dokáží vidět pouze svýma očima a věřit tomu, co se jim stalo. Když jste s těmito bytostmi ve spojení, a rozhodně nejsem jediný, když jste s nimi v dlouhodobém kontaktu, máte s nimi určité dohody. Tyto bytosti mě nemohou klamat. Nyní je mi 54 a dosud mi nikdy nelhali,
nebo jsem je u toho nikdy neodhalil. Jsou to výborní lháři, ale když položím přímou otázku, buď dostanu odpověď, anebo odpovědět odmítnou, než aby mi řekli lež. Reportér. A to samé platí i pro reptiliány? Simon, ano, jistě. Reportér. Můžete mi popsat různé reptoidní bytosti, které znáte? Mary uvedla, že ví o 2 benevolentních skupinách. Slyšel jsem, že jich je ale víc. Můžete nám sdělit, jaký je váš výzkum v této oblasti, jaké jsou vaše zkušenosti? Simon. Nedělám výzkum, nejsem výzkumník. Mám pouze určité zkušenosti, mohu vám sdělit pouze to, co vídám, nebo to, co je komunikováno do mého mozku. Všechny reptiliánské skupiny mají vůči lidstvu nějak negativní vztah. Hlavním důvodem je evoluce. Reptiliáni se nevyvíjí. Jsou úplně stejní dnes, jako byli na naší planetě před 200 miliony lety. A v jejich aroganci se domnívají, že je to proto, že dosáhli evolučního vrcholu. Zhlížejí na savce a myslí si, podívejte se na sebe. Musíte se neustále vyvíjet, protože my jsme nedosáhli vrcholu evoluce. Takže všichni reptiliáni zaujímají přístup my a oni. Existují skupiny reptiliánů, kteří mají přístup rozděluj a panuj. Ti, kteří mají postoj rozděluj a panuj, hovoříme o té hlavní skupině reptiliánů, o drakoniánech, ti jsou vůči lidstvu nepřátelští, protože si jednoduše chtějí udržet status quo. Existuje jedna skupina, nemám rád to slovo malevolentní, reptiliánská rasa Alpha Draconis. Ta pojídá lidské děti, ale nejedná se o zlovůli, je to jejich kultura. Dělají to, protože si myslí, že na to mají právo. Je to naprosto pomýlené. Ale oni tomu věří a proto v tom nevidí nic špatného. Proto mají dohody s pozemskými vládami, protože dokud k nim proudí dodávky, nepřistoupí k žádným dalším krokům. Nepřijdou na zemi a nevyhlásí diktát. A tak tomu je po 1000 let. Máme zde druh žijící pod zemí, ten je takzvaně domorodý, protože má vztah k zemi. Drakoniáni nemají k zemi absolutně žádný vztah. Podzemní skupina však ano. Proto k lidem zaujímá ambivalentní, nevyhraněný postoj. Pak máme velice zajímavou skupinu reptiliánů, žijících ve hvězdném systému Sirius. Dále existují množství genetických smíšených ras, které jsou fyzicky napůl reptiliány a napůl jiná stvoření. Ti se přiklání více na stranu podpory lidstva. Obecně však lze říci, že benevolentní reptiliánské skupiny se do těchto záležitostí příliš nechtějí zapojovat, protože jejich vlastní sesterský druh je na naší planetě dominantní. Takže ano, s Mary bych souhlasil. Existuje řada dalších ras. Dosud jsem byl obeznámen pouze se 6 reptiliánskými uskupeními či frakcemi, ale bude jich pravděpodobně víc.